Mám na vás jednu provokativní otázku. Přečetli jste si někdy celý návod ke své digitální zrcadlovce? Já jsem se o to pokoušel a vždycky jsem u toho buď usnul, anebo jsem to vzdál a šel jsem radši fotit. Když vezmete poprvé do ruky svoji novou digitální zrcadlovku, myslím, že ten pocit se dá přirovnat, když jste si poprvé sedli v autoškole do auta. Najednou je tam strašně moc věcí, které potřebujete sledovat, nastavovat a i když třeba tušíte, k čemu slouží, tak ty souvislosti mezi nima už vám můžou uniknout a zdrží vás to potom při vlastním focení. Je to úžasný přístroj v tom, že máte obrovské možnosti, které vám to nabízí, ale taky samozřejmě, pokud není dobře nastavený ten foťák, tak vás může leckdy doběhnout a výsledky vůbec neodpovídají tomu, co jste od toho očekávali. Možná to znáte, možná už digitální zrcadlovku doma máte, anebo si ji chystáte koupit, půjčili jste si ji, nafotili jste pár fotek a zase jste ji dali do skříně. Provedu vás krok za krokem tím, co je u digitální zrcadlovky podstatný, důležitý, jak si v každé situaci, která vás může potkat, správně a jednoduše foťák nastavit, tak aby vás nesklamal, aby vás podržel a aby ty fotky vždycky dopadly dobře. Taky vám prozradím, kde ušetříte peníze, protože spoustu věcí, o kterých si myslíte, že jste potřebovali, ve skutečnosti potřebovat nebudete. Na druhou stranu ukážu vám, co nosím ve své tašce, abyste věděli, bez jakých věcí se nikdy neobejdu, co si sebou nosím na reportáž, co do studia. Myslím, že nás to bude společně bavit. Pojďme na to.